A ještě sekírku. To Mám to všechno? strčený kde si, no tak jedem. Jedem na průzkum Počkej. teda, jo? Jo? Okay. Ano. Tak Máme tady oba startujem. baťušky. Vem, tři, Brbrm. dva, ok. Bacha, nesraž tu pará rybu. Cože? Co ti to dělá, hej? Že jiný se uložíš? Okay, jedem. Drifty, pozor. No, to nějak klouže. Ok, rovně. Jsem pod mapou v Já LOL. jsem... Je. Počkej, to bude... Tajné to podsvětí. Au, už, No, jdem. dobrý. Tím pádem domů. Ne domů. Jo, my jedeme na blbou stranu, takhle. Tak tady. Takhle za mnou. Tak tady. A do mě pozadu. Poč. A čem to jedeš na sáňkách? No. Co? Jdu se podívat. Já mám Hele, resor zpět, kde šelby. vidím želvy jako potápeče. Aha. Jo, sorry. To nejsou v Vyhukne. modu. No tak načti se, ostrove. Ty. A? To je docela velký, Hele, hej. sigo, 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 sigo. Počkej, ukaž mi to. Já ho mám v ruce. Jo, zase máš dalšího ptáka. Pekáčka. Jak ho vezmu? Shift a pravím. Aha, Počkej, nepůjde něco s tím, co... to, co je Jo, ty... tohle? To jsou Jo. mrožia a z nich Aha. nepadá nic, to jsem zjistil. Ale Nevadí. láva. Já ho Au. zabiju? Ne, nezabiju. Určitě, určitě. Vrak lodi. Tak, našli jsme vesnici, máme tu Hele, dívej se. golema. Kukám, Já jsem teď kukám. ve vraku. Běžím, Já běžím, ho běžím. vyberu. Ne, já Já tam ho jdu vyberu. Vem. taky. Vydrž. To se hodí. Počkat, nechal jsi to Pojď tam? sem. Chceš to? Co? Dvě emeraldy. No, tak kde je emeraldy? Ok, tady jsou. No. Pak nějaké iron nuggetky a lapis. Nice. Jednu čestku budu mít já, jednu budeš mít ty. Jasný. Jak si pod to lehnu? Co tam bylo? Uhlí, dvě suspicious stew, nějaký rotten flesh, brambory. Brambory! Brambory nemáme ještě, to se hodí. Ale dívej se, co mám. Aj, enchant. Ale s protectionem 4. Fajn. Musíš se tam prokopat, tam je potom mapa pokladu. A, okej. Kudy se tam leze? No, tam má. Tady nic není. Počkej. Ale je tam. Jo, mám bednu. Mapa. Pokladu, peří, prázdná mapa. To si Dobře, nech. počkej, já ti to tam dám. Ne, to si vem. Dobře, dobře. Já mám mapu. Toto je z Dark Oaku a toto je z normálního. No tak asi jim došlo dřevo, ne, když chtěli Počkej. vyplout. Ne, tady jsou dvě česty. Tady jsou dvě česty. Tady jsou dvě česty. Počkej. Okay. Tak žádná bedna. Prosím. Se málem se tady utopíme. Chci zabít Iron Golema pro Irony. Oni ho Ne, to je stejně spavnou. jediný, to je jediný. Ale oni Nedělej se ho to. spavnou zase. Gaz, beru si ho domů. OK, co to je? Ježíš, pidi Gazela. gazela. Ne, ona je normální. Hele, tak zap golema, já se budu Počkej, dívat. počkej. Hele, já nejsem tak blbý. Ježíš, bez toho, aniž bys to používal, ty posero. Do prčic. Tak, Takhle. vzhůru do něj. A? Jo, pojď, Pomozí pojď, po mně, dej prosím. mu, běhej okolo On mi vzal. sloupu. Běhej okolo Kde sloupu, ty posero, tamhle je. je? No, tady. Ah! Pojď, kde mám dvě srdíčka, mám dvě To srdíčka, dáš, jo. já ti věřím. Nedám! Nedám to. Tak, šípy, jo. OK, už má dost, no. Ještě dvě rány a je hotovej. Tak šípovaná.
Vesničaní nemají moc velkou radost. Tak, teď už ho dodělej. Je po mně, je po mně. Yes, 1-0 golem. Strome, pojď ze stromu. A... Strome, pojď. Slone, pojď ze stromu. Dívej se. Hotovo. Ještě. Hej. Tak, fajtit nebudem. Hej, gazela, počkej, gazela. Ty krása, ty nenecháš každý zvíře, musíš oblizovat i tu mléčnou krávu. To je nemožný, že? Tak, 3, 2, 1, jedem. Je to neutíká, ta kráva je moc těžká. No. Jdu si pro slona. Jo, vem slona, ne. To nejde, to nejde, počkej, F3B, hitboxy, počkej. Musíš já jsem boknul do vzduchu. Musíš mu vlízt do zadku, pak už ho nabereš. Já mám koníka. Vidím, no. Vidím. Počkej. A oni se takhle dají brát i hroby, když je to to. Jo, ale ty tady nemáme, Dany. Prej, chceš jídlo na... Ty plesne stars. To máš. Jo. Ty musíš fakt obrat každý zvíře chudinky, než... Pustu potvůrku. No, leď. Leď ty, holka. Jo, nech ty motorový vozidla. Ještě, že máš kalhoty trošku níž, jinak by to vypadalo uchylně. Prý, pozej, prý. Běž. No. Co to děláš? Podívej se F5. Tak jo, tohle by bylo asi dneska všechno. Mějte se, čau. Ahoj. Menší průzkum, no. Jo.